Nahrávám. A nevím tam to, jak tam bylo. Jestli se vymazalo, nebo se uložilo tam. Kapeš. Jo, asi. To je gol? Ty vole! To je skvělé. Kde to? Jo, teď jo. Chvíli. Elektronika v této zimě taky trpí, vole, jsem myslel. Kvalitní elektronika od Sony. Můžu koupit novou televizi. Jsi říkal, že na ní sereš, ty vole? Ne, koupím. Abys mi záviděl nějakou 180. No, dobrý, vole. Za 40. No, dobrý. To pane zítra vlasy kam drknu, ne? Ty vole, v zimě, jak má teplo. Pomalte to, ještě nemusím tak točit, ty vole. Tak naivně, ty vole. Jo, tohle je vlastně. Ale běžte jeden k němu. Jo, ty vole, ne. No, dřevinko. Si myslíš, že se budu k něj pratovat. Jedna pizda. Asi, že kdyby ještě foukal vítr a sněžil do toho. Tak to se bral do domu. To tady nechám na to, vole. Kolik je? Tyjo, 55? 10 minut, píči, dobrý. Z toho 6 minut jsem opravoval. Pojďte, rajo, vole! Vajčáci. Gol. Jdu z toho na to. Jsou fauly, ale no, ano. Hezky, Dany. Nezapomeň pak uklidit praporky po zápase. Souboj nějaký, kurva. Joj. Kdy jsem ho hecnul a byl souboj. Nejdřív pane Švář, co ty? Jo, ty ho drží, vole, za ruku, vole. Prostě ne, vole. Ty vole. Vidíš v tom okně, jak jsem vyskládal, podívej. Ty to. A posouká jen do rádio, ne? Co? Co je lidičko? O tom mluví ta holka. Má hlasová jak zvon. Jak rádio. No. Ty vole, no to bylo fous, ale. Výborně, Skleňa. Dobře. Taky červený. Což má? Koho? Červený, jaký má? Ty vole, co? Co?
dobře. Byla viděl Dušana, ale to jsem nesel, už jsem nebyl. Šel tam, ven? Jo, do Bašku zase. Jo. Bašku, jo, tady, tady Ondra. Druhý poločas mám tak, nevím, teď to jde, ale vidíš, 6 minut mám teprve. Nežíš, to blbne. No, ne, začátek to nešlo, pak jsem 3 minuty natáčel, zase se to to. Víš, že to je kamera ze svazu, no. Chyba paměťový karty. Chyba paměťový karty, tady, no. Já nevím, tam je nějaký špatný dotek, nebo ta karta už je nějaká, jak se furt přimát, nevím. Ty vole. Já hraju mi se to. Musím ho žusat. Musím ho žusat. Ty pičo. Má to. Ten ty. On to má golfovou hokejku tu nohu. No, když je rozkmitá. To je brán. Jde na ně. Jípichy, na co ty vole. Pauli! Pojď, Regi. Ty krávo, to se mi zdá. Fakt to na ty vole. Čoky, musíš Ondro, pomož mu! Ale to Čoky... Jo, on se na něj úplně vysral, ty vole, ten Čoky. Ale úplně, ty vole. On byl furt dva kroky za ním, ty vole. A přitom ho mohl doběhnout, ty vole. On se na něj úplně vysral, ty vole. Dobře, Bury! Jo, no. Hraj, Dančo! Ty vole! Teď ale tam naskočil. Teď naskočil do krdise. To nebyl žádný faul, ty vole. Viděl, že už to nemá. Ty. Ty trochu jako štafetu, ale to se vkudu po druhé. Mladík hráči, Mildo. Váďa. Namastu to hoťáš. Masťa, ne, nabíjí si. Jo, jenom on se nechal srčit. Posaď! Byl tam. Víš to, co tady je? Nikdo není.
Proč tady ten dáček? Pojď dopředu, ale no. Čoky, tobě to trvá, ty vole. Dobře, Gregy, výborně. Tak si udělal faulík, ty vole. Ty váčujem do toho a vy, no, co se tam děje na křiči, vole. Udělat toho, komentátora, to něco pro to. Je hovno, já bych udělal komentátora. Ty pičo, co vezou, ty vole. Koukám taky. ČSAP, dalších 10 minut. Kam ty chceš jít na ten fotbal? Prosím. Tady to je zavřený, viď? Tam se nic neděje. Tady hlavně nic není. No. Co to je za přesný? Hraj, není out, hraj! Tam, sám! Hoši, musíte si naběhnout! Ty vole, ta škoda. On šel do hráče. No. Tomu jednomu se chtěl... Neměl balón na nohy. No. Musíš, Bury, musíš! Dobře, Bury! Ne, nemám. No, já nemůžu. No, já si překročil. Díky. Žlutý! Hej, doleva! Viděl, to je pozdě. Píčo, hoši. Chelsea Brentford 1-4, stačí. Tady máš, vole. Držení balonu 70-30. Co ty, vole? Brentford. Jedna střela na bránu v prvním poločase. Pojď, píchal. Ty vole, on vypržečel do toho souboje, ono nechal hlavičkovat. Dneska máš den, ty jo. To by se vykostil, to by stačí. No. A bych se nesmál, ta Sparta taky nevypadá moc. Jo, přesně. A bez DM má šanci, ne? Ty jo, ta Chelsea, to jsou kárové. Bez DM nemá žádnou šanci. Jedna čtyři. Čtyrku doma dostat, to je slušný. Ne? Jedna čtyři, Chelsea, jedna čtyři. Ten Abramovič, vole, čurák. Jedna čtyři. To už jsou open, bez lík prsity. Ty vole, hoši, my nesedáme. Dobrý. No, trochu pálí, ty malé. Ty pičo. Premier League už
mistrů na rozdíl od Arsenálu máme jistého. Já chodím v Liverpoolu už. Rohovi, vole, to je čurák, ty vole, že ty vole, že se teď nepropadl shodel, ty vole, ty to je trapák, ty kam to tam pát, ten je ještě trapnější, ty vole, než já nevím, ty co je ty se líbí tady hymna. Cože? Hymna se mi líbí. Jo, tam je teplená, no, tady je úplně úžasná. Je boží, jo. Kam vítr tam pláš, ty vole. Ne. Jo. Bo Arsenal teď... Příští týden bude fanit někomu jinému. Jo, Leicesteru, vole, ne? Co? Arsenalu se dlouhodobě nedaří, tak Falty ne. Náhodou Arsenal se zvednul. Když jsme čtvrtý nebo kolikátý? Pátý má? Říkáš jsme, když fanit v Evropě. A ve zemu. Slávy, on fanit Slávy. Jo. Teď jsem za ní hrál. Jo, teď za ní hrál. Aleši, dí, Aleši! Jdi! Ty pičo. Jak mojího kluka na pískoviště, ty vole. Ne, Gregy, proč se toho zbavujete? Komu ty vole? A zase to jde zpátky, Čoky, seš normální. Kam to sere, ty vole? Čiže mu to skočilo, ty vole. Ale kam to cpál ten Čoky? Ne, Lafasovi. Už tady máme 4 hráče. Hele ty vole. Proč hrajeme na 4 útočníky? Mějte se hoštěl. Čau. Čau, Peťo. Dal jsi tu klobásu? Jo. Dejte si záležet na tom, kurva! Dobře, Pícho, jdi! Teď si tomu kus. Ty vole, džáme. Tady, počkej si! Počkej si! Proč? Byl to faul. Já jsem to neviděl, to já viděl.
Bylo úplně mimo. Ty vole. Ty vole. Tam bude není. Tam není. Končka. Asi. Asi končka. Jasná pencka. Tam byl poslední. No ale proč by se tak rozčilovali? Všichni tvrdí i golman, i ten. Že se ho ani nedotk. No ale tak udělal to dobře prostě no. Video, máme video, za litr vám to pustím. Já nevím, jestli to mám. Co ještě jim žumpy. Bych to asi nakreslil líp než. No to jo no. Ty co tam koukáš studená. Mm. Vypadá zuby. I sama tady. Paprika. Ale redka. No jo, redka. Turek, odvokrek. Pou. Tak to zapíšu. Podle mě to faul nebyl. No, nevím. Ale soudím jenom podle emocí. Ty se modlí, že si to až otočím. Žádně. A úplně by kachně. Máš tu pencku. Dobře, Bury! To byl třeba ne? Já nevím, vole. A to by nevím. Když tam to stýtíš, na to nemoc tým světovce. Není, ne? No vy, jo je. I podle pohybu, vole. Takhle se nerozčilo. Ne. Modrá, modrá buzna. Ale dlouho, a bude si tmá. Ty piče. Hmm. To je škoda, no, ty vole. A kde se ti tak vole? No právě, říkám, ty on to chytil. A ty vole, zbytečná redka. No. On mu dělal žlutou, ale to je dvakrát, jakoby. No, a prej, říkal, že mu se píšu. Já si tím myslel, co mu tam řekl. Toto, šu, ty vole. Ty kanály, bro. To je, nebo tam. A byla. Jo, jo. Ale. Kolika to je? 78. No, to se ještě bude skryt. A byla. Tak musíme zatočit. Přizumuj to. Je to něco máme dobrý mozo. Tak je slanější. O fakt dobrý, ty vole. No, ne, to je dobrý. Není, vole, a je dobrý. Ty jebal, ty vole. Hele, go. Ty krávo.
Mám ho. Mám ho. To je škoda, ty vole. Si bude zasloužil shoutout, ty vole. To je škoda. A to nešlo tak do tyči? Byl blízko a to nestačí zareagovat. No ale. No ty vole. Podívám se doma na to. No ty zrovna, ty vole. Na YouTube, pondělí. A vůbec. To tam dává. Tak mi lopatu v ruce, to tam dává. Muslostávka. To je kdo teď, ty vole? Honzo už to není. Jo, byla muslostávka. Jo, takhle. Bude mi soně. To je mi do nebe ta kamera, ty vole. Zvukneme. Myslím, jo. Točíš i penický pán. Jo. Jo. To tam nejsou. Jsou. Jsou. Když vyhráli venku, to prohráli na penalty. A jo. Jo. Pojďme na <alko. Mrdám. laughs> Pojďme mezi boty! Nechce goa ještě, no ty vole. Hezky píchy. No? To skončí, ano. Je škoda. Čoky, pojď na svý, pojď. Ty vole, ale. Ty pičo. Ty pičo. A to je fakt vydřený, ty vole.
trošku. Já se pálím, ani to necítím. Podívej. Příští den sobota je ten fight, Kozma. Už je to příští den? Jo, no, tady nejsem. Podívej se, když jsi říkal za 14 dní, že až jedeš, vole? No to je, už to je tne. Teď... Tenhle to je teresiny, ale příští den taky ne. Za 14... Já jsem si myslel, že až teď 14 dní, jako by fora. Za 14 dní, když řeknu, že jedu, tak asi tenhle víkend nejedu a jedu ten příští. No, já pochopil tak, že máš 14 dní, teď jako vypadla. Ještě jsme tady nejeli v té zimě, ty pič. Tak asi to pí, ne, tam už bude asi to. Teď už netopil, vole. No jo. No. Má asi 4 videa, Kozma. Ty pič. Tu to bylo gole, ty vole. Jajko, ty vole. Otoč se je! Už se na zemi. Ne, není. Není. Jirka končí Petoša. Pojď Toša. Ne, ten Dande. Jo, dá. To je Hyundai, ne? Co? To je Hyundai, ne? Hyundai, ne? To bych říkaj Hyundai. Jo. Hyundai. Já musím to vždycky ten dám, ten dělat, jo. Jak se, jo, to je Karlaní. Jo. Když jsi budu pensky, tak ten by mohl pět. No to jo. A to nepřijdu přemýšlet. A on je hotový. No dobrý, tak se pak vrazíš, ty vole, koupeš pensko. A prodloužení není, ne, žádné. Už bych fakt jel dobu, bych tam co by nemohl, vole. Ale to bylo od vlastního. To tam narempovali. Jo, dobře to odpískal. Výborně, pane rozhodčí. Viděl jste to, správně. On dostal do toho kříže, to bylo nejde. No. On ho vzal, ale nakouřil ho ten jeho vlastní. A je světlo ještě, kdyby bylo teplo, jak je krásné. Ty vole, to je, oni neukopli jediný balón, ty vole, za celý zápas. No. No, to smrdí, ty vole. Druhá strana úplně volná, tučů, dva. No jasně. Ne. Dobrý. Poslední redko. Musím pochopit. Co tam byl, ten dostal? Vykázán byl, nebo co? To už se nevřel víc. Pro piče, no to se nevřel. Kde je balon, piče, co se dělá? Třída ještě. Thank you.
Ty vole, to je škoda, molí dva na jednoho, ty vole. Překopni to. Se ptáš, ty vole, ty vole 30 metrů, ty vole. Píštěla, ty vole. Dejte góla, dejte góla. Nikdy jsem nepřál soupeři, hele. Je tam. Ty vole. Ty pič. Ta na hovna, no, to nevíš, jestli někdo tečne, ty vole, do poslední chvíle, vole. Ten si se blíží. Ne, teď bude gól. Když to nejvyšší oko pro, ty dobře namazal. Pičo, ty žebra. Rozhodčí. Mám 32, mám 30, 40, nebo kolik. Tamhle na kameru si to můžete uvědět. To bych nedělal. Kam se jde kopát? No, no. Určitě to nebylo. Ale už se můžu postavit zase. Koktel. Zablešený ty nás. Já jsem proběhnout. Já to se natáčíš to kamerou schválně, jo. Dejme. Co natáčí schválně? Co? Co natáčí? Jsou golmani. A to jsou tam. Už na bránu. Na bránu. Jo, ale musíš to zoomnout. No, ty, čekej. Zkušenej kluk, Láďa, on to kopne takhle, píča. Hm. Hm.
Ty piče. Další piče. Čekaj ty, no, ale... Čekaj dá, až ho vždycky dloubák. Ty pičo, hezky utažená. Kolik to je, 1-1? Jo. Ty šedé třetí se. Volman. Zkušené. Jole, ale kurva, když to umíš, tady to tvoje. Už mi hrznou i špičky u nohou. Nad. No, skoro si mám pravdu. Mrkám, jdu domů, vole. Nejdu nikam. Ty pičo. No, prošlo mezi prstama, ne? Nebo kde ty vole? Kdy to měl? Ty pičo, to samý. Když tohle bylo těžší, bylo po zemi, no. A zase nebyla tak rychlá. No, to je pátá tohle už. Jo, už dávno bylo. Mozek bylo. To bys točil na dálkovou, na dálku jo, dáraj tu kameru. Ty pič. A taky jsem čekal nejdřív, že to... Střete. Jo. Že na jistotu bude hrát. Po balisovsku. Dáme mačík večer. No po hokeji asi ne. No co je, hraje žerzíčko? No ty hraje o půl sedmí, ne? Tady jde víči. No půjdeš spát, já se už. Akorát to ještě.